Da dam, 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 dam. Poutníci online. Ahoj poutníci, teď si uděláme do základní oddílové zkoušky bod výlet, kde je za úkol ujít alespoň 10 kilometrů mimo oddílovou akci. A ideální je jít na nějaký výlet. A můžete si tam vzít kamarády, rodiče, sourozence. A pak cestu si zaznamenejte do svého poutnického zápisníku a napište o tom krátkou zprávu do oddílového časopisu, což je škrpál. Tak jo, tak ahoj.